Drazí přátelé, vítám vás na bohoslužbě Církve bratrské z Ostravy. Dnešní neděle je poslední neděle v roce 2020 a ponese se ve znamení poselství proroka Jeremiáše v 6. kapitole ve verši 16. Toto praví Hospodin. Zastavte se na cestách a rozhlížejte se. Ptejte se na dávné stezky, kde je ta dobrá cesta. Jděte po ní a najděte místo odpočinutí pro své duše. Chceme se společně zastavit, společně rozhlížet, společně vzpomínat a společně taky vyhlížet nejenom na to, co bylo v roce 2020, ale to, co přichází v tom nastávajícím roce 2021. Tak pojďme společně zpívat duchovní píseň. Čas radosti, veselosti, světu nastal nyní. Neb Bůh věčný, nekonečný, narodil se z Panny. V městečku Betlémě, v jeslíčkách na Slavně, leží malé pacholátko na zimě. Leží malé pacholátko na zimě. Co jsme všichni lidé hříšní, toužebně čekali. To anděle dnes vesele nám jí zvěstovali. A proto plesejme, všichni se radujme, pacholátku nemluvňátku zpívejme. Pacholátku nemluvňátku zpívejme. Spasiteli, kvítku milý, Pane náš Ježíši, z čisté Panny narozený, poklade nejdražší. Králi náš, Pane náš, skloň se k nám jako Pán. Dej milosti tvé radosti dojít k nám. Dej milosti tvé radosti dojít k nám. Dobré ráno, milé děti. Já vám musím něco říct. Když tak stojím za tou kazatelnou a celý sál je prázdný a lavice jsou prázdné a já vás nevidím, ani vaše rodiče, tak je mi skutečně teskno. A tak rád bych vás viděl, tak rád bych vám něco řekl tváří v tvář. Tak alespoň takhle přes tuto obrazovku. Rád bych něco s váma rozebral, protože já myslím, že s váma se dá i vážné věci, jako otevírat i těžší filozofické i teologické témata, i když rodiče si to někdy nemyslí a dospělá si někdy myslí, že no tak děti, tak to jenom srandičky, jenom hračky, nějakové takové jako lehčí témy, ale to není pravda. Víte, i strejda Komenský byl toho názoru, že s dětma můžeme velice vážná témata rozebírat, třeba taková příroda. Příroda je zvláštní, je tajemná,
Je v ní skrytá zajímavá moudrost, zvláštní řád. Ale vlastně proč o přírodě říkat tady s knížkama jako na pozadí? Pojďme se podívat ven. Tak se společně podívejme, co tady na chalupě jsme připravili pro zvířátka, aby přežili takové krmítko. Ty sikorky to naleznou a pravidelně 9:30 naběhnou a prostě krmí se. A moc jim to chutná. Příroda má svůj vlastní řád a ptáci se umí o sebe postarat. I když je sníh, i když není sníh, třeba jako je teď, když je skutečně jako taková zvláštní zima. A přece jenom lidi pomáhají ptáčkům. A někdy lidi jim připraví takové krmítko třeba, jak můžeme vidět. A nebo jim pověsíme na plot takové jiné krmítko a třeba sikorky tady přiletí a nazobou se a oni velice čekají, mají svůj přesný čas, kdy oni přiletí a jsou velice rádi. Prostě oni to pochopí, že člověk jim pomohl, že člověk jim tam něco připravil, nějaké dobroty, aby tu zimu mohli přežít, protože někdy přes tu zimu je velice těžké hledat potravu pro zvířátka, pro srny, laně, zajíce, lišky, ale taky pro ty ptáčky. Zejména ty ptáčky nejvíc trpí. Podívejte, jaké hezké to tady mají. Jo? Z toho smrku tam letí, pak do této budky, pak do této budky a pak někdy ještě přiletí tady na tento plot a tam se nazobou a dají si takovéto dobroty. Víte, a někdy je to i s člověkem tak, že Pán Bůh připraví dobré věci pro člověka a člověk si vybírá, jestli je přijme, jestli se nakrmí, anebo ne. Protože člověk taky potřebuje nejenom se najíst, tak jak ta příroda potřebuje i intelektuálně se najíst, potřebuje číst dobré knížky, koukat správné filmy, vidět hezkou operu, divadlo, setkávat se s přáteli a s moudrýma lidma a možná, že se vyhýbat těm, kteří nejsou moudří, anebo jsou špatní, jsou zlí. A samozřejmě je to svoboda člověka, ale přečteme si, co o tom praví Písmo svaté. Tam je velice zajímavý text. Vždyť i vrabec přístřeší si najde, vlaštovka si staví hnízdo u tvých oltářů, aby svá mláďata zde uložila. Hospodine zástupů, můj králi a můj Bože. Blaže těm, kdo bydlí ve tvém domě, mohou tě vždycky chválit zde. Jinými slovy, když vlaštovka a vrabec a sikorka umí si najít to, co člověk pro ně dobré připravil, tak i člověk by měl najít to, co Pán Bůh pro něj dobré připravil a měl by vzít moudrost a užitek do svého života. A to vám tedy přeju, abyste byli moudří, abyste rozlišovali, co vám Pán Bůh připravil, abyste to nalézali a vzali, protože to jsou dobré věci. Hezkou neděli vám přeji. Zástupy u jeslí hluché, neslyší spásy zvon, že přišel Kristus, to vědí jen Anna Simeon. Dej, abych poznal jako Anna, viděl jak Simeon, že lidstvu spása dána, že přišel opravdu on. Jen ti, kdo otevřou srdce v radostném divení, dnes Pána v dítěti spatří
a přijdou spásení. Dej, abych poznal jako Anna, viděl jak Simeon, že lidstvu spása dána, že přišel opravdu on. Simeon vyhlížel Krista, čekal až do šedin a nás dnes v Betlémě čeká sám Boží syn. Dej, abych poznal jako Anna, viděl jak Simeon, že lidstvu spása dána, že přišel opravdu on. Žalm 111. Chválu vzdávám Hospodinu celým srdcem. Haleluja. Chválu vzdávám Hospodinu celým srdcem v kruhu přímých v shromáždění. Činy Hospodinovi jsou velké, vyhledávané všemi, kdo zálibu v nich našli. Velebné a důstojné je jeho dílo. Jeho spravedlnost trvá navždy. On zajistil památku svým divům. Hospodin je milostivý, plný slitování. Dal potravu těm, kdo se ho bojí. Na věky je pamětliv své smlouvy. Svému lidu ohlásil své mocné činy, že mu dá dědictví pro národů. Činy jeho rukou jsou pravda a právo. Všechna jeho ustanovení jsou věrná, spolehlivá na věky a navždy, pravdou a přímostí vytvořená. Seslal svému lidu vykoupení, ustanovil na věky svou smlouvu, svaté, bázeň budící je jeho jméno. Počátek moudrosti je bát se Hospodina. Velice jsou prozíraví všichni, kdo tak činí. Jeho chvála trvá navždy. List Efeským, 1. kapitola od 15. verše. Proto i já, když jsem uslyšel o vaší víře v Pána Ježíše a lásce ke všem bratřím, nepřestávám za vás děkovat a stále na vás pamatuji ve svých modlitbách. Prosím, aby vám Bůh, našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, dal ducha moudrosti a zjevení, abyste ho poznali a osvíceným vnitřním zrakem viděli, k jaké naději vás povolal, jak bohaté a slavné je vaše dědictví v jeho svatém lidu a jak nesmírně veliké je ve své moci k nám, kteří věříme. Sílu svého mocného působení prokázal přece na Kristu. Vzkřísil ho z mrtvých a posadil po své pravici v nebesích. Vysoko nad všechny vlády, mocnosti, síly i panstva. Nad všechna jména, která jsou vzývána jak v tomto věku, tak i v budoucím. Všechno podrobil pod jeho nohy a ustanovil je svrchovaným hlavou církve, která je jeho tělem, plností toho, jenž přivádí k naplnění všechno, co jest. Slyšeli jsme slovo Boží. Vláda bude mít nádherné jméno.
Dnešní den máme mezi sebou vzácného hosta. Výkladem Božího slova a duchovním zamyšlením nás povede bratr kazatel Pavel Černý. Vážení přátelé, srdečně vás zdravím ve jménu Pána Ježíše Krista. V naší agendě Církve bratrské se ve formuláři o svaté večeři Páně objevuje zvolání pozdvihněme svá srdce k Bohu. A nebo v jiném formuláři vzhůru srdce. Ty formuláře jsou dobré a důležité, abychom na něco nezapomněli při společném slavení. Podle Božího slova je přece důležité vyznat svůj hřích, vyznat svou víru, dívat se na Krista, připomenout slova ustanovení, podívat se také na druhé lidi, se kterými slavíme, vnímat Kristovo tělo, bratry a sestry, a také se podívat dopředu k přicházejícímu Božímu království. A mezi tím je důležitá i ta výzva pozdvihněme svá srdce k Bohu, vzhůru srdce. Pokud jsme poctiví, tak musíme ale vyznat, že skutečně nemáme vždycky svá srdce u Pána. Biblická antropologie, biblické učení o člověku připomíná, že srdce nebylo orgánem citu, ale Židé ho kdysi vnímali jako sídlo rozumu. Když čteme v písmu budeš milovat Hospodina svého Boha celým svým srdcem, tak to neznamená jenom určitý pocit, který někdy máme a jindy ne, ale znamená to soustředit se. Vědomně přijímat Pána Boha jako svého nebeského Otce. Pozdvihnout své srdce k Bohu znamená vědomně se spolehnout na Pána Boha. Žít už tady na zemi s tím vědomím, že Bůh je na trůnu, králuje a je jen otázkou času, kdy jeho vláda sestoupí na tuto zem a naplní se ta slova, která se modlíme. Vůle tvá buď jako v nebi, tak i na zemi. O některých lidech se říká, že chodí s hlavou v oblacích. A tím se chce vyjádřit, že jsou to tak trochu snílkové. Často lidé nepraktičtí, jako by se nehodili moc do tohoto racionálního a technikou prosyceného života. V našem dnešním textu jsou ale slova, která nás přímo vyzývají, abychom měli svá srdce nejenom ve svých všedních zápasech, ale měli je u Pána. Četli jsme nádherná slova apoštolovy modlitby, abyste ho poznali a osvíceným vnitřním zrakem viděli, k jaké naději vás povolal, jak bohaté a slavné je vaše dědictví a jak nesmírně veliký je ve své moci k nám, kteří věříme. Sílu svého mocného působení prokázal přece na Kristu. Vzkřísil ho z mrtvých a posadil po své pravici v nebesích, vysoko nad všechny vlády, mocnosti, síly i panstva, nad všechna jména, která jsou vzývána, jak v tomto věku, tak i v budoucím. Všechno podrobil pod jeho nohy a ustanovil jej svrchovanou hlavou církve, která je jeho tělem, plností toho, jenž přivádí k naplnění všechno, co jest. No, není to tak mít trochu hlavu v oblacích? Někdo by řekl, kolik trápení jsem viděl minulý týden. Byly to nemoci, bolesti, vliv alkoholu, drog, opuštění a zrazení lidé, havárie na silnicích, zneužívané děti, následky současné pandemie, množství mrtvých, kolabující firmy, lidé ztrácející zaměstnání. A je před námi nový rok. Jaký bude, co nás potká? Svět už nebude takový, jako byl před pandemií.
Mnohé se změnilo pro každého z nás, pro naší zemi, ale také i pro církev. Apoštol nás vyzývá, pozdvihněme svá srdce k Bohu. Potřebujeme si i při dnešní bohoslužbě uvědomit, kdo je naším Pánem, k jaké naději nás povolal, o čem píše apoštol Pavel. Jak bohaté a slavné je naše dědictví, tím, že jsme byli vštípeni do kmene, ze kterého vyrůstá spása. Jaká by to byla rodina, která se nikdy nesejde, kde o sobě lidé nevědí, kde se ignorují. No, teď v době pandemie je to obtížnější, ale kdybychom o sebe vůbec neměli zájem. A jaký by to byl křesťanský život, kdybychom neměli společenství se svým nebeským Otcem, kdybychom nepozvedali svá srdce k Bohu. Může se stát, že někdo z nás v tuto chvíli už myslí na úkoly příštího týdne. Jiný zase myslí na lékařská vyšetření, která má podstoupit. Někdo se těší na očkování proti koronaviru a někdo jiný se ho obává. Všichni potřebujeme pozvednout svá srdce. Rozumějme svou mysl k Bohu a uvědomit si, jakého máme Pána, který s námi půjde do nového roku. Žijeme na této zemi, patříme ke společnosti naší země, chodíme po této zemi, ale potřebujeme chvíle, kdy pozvedneme svá srdce k Bohu a budeme je mít u Pána. Známý C.S. Lewis si povšiml, že nejvíce pro druhé udělali lidé, kteří se vztahovali k Bohu. Píše, křesťanští velikáni zanechali své stopy na této zemi právě proto, že se svou myslí upínali k Pánu Bohu. Je to zvláštní napětí. Na jedné straně máme být nohama na zemi, máme být realisty, vidět věci, jak jsou, máme si hledět svých povinností, svých úkolů, ale na druhé straně máme být těmi, kteří pozvedají svá srdce k Bohu, svou myslí jsou u Pána. Potřebujeme obojí, pokud máme porozumět době, ve které žijeme a také číst znamení této doby, tak kromě svého hledání a svých zápasů potřebujeme pozvedat svá srdce k Bohu. Možná si vzpomenete na oblíbený citát a postoj našeho prvního prezidenta T.G. Masaryka, který říkával, že se máme dívat sub specie eternitatis, pod zorným úhlem věčnosti. Protože když se díváme jenom z té naší perspektivy, tak nás často přepadají obavy, strach, malomyslnost a tak pomůže pozvednout své srdce k Pánu. Prožít, že naším Pánem je ten, kdo zvítězí, kdo panuje a králuje v Božím království a toto království jednou přijde a rozšíří se i na naší zem. Nedávno jsem byl na ulici svědkem toho, jak tam nějaký muž čekal na setkání se svou manželkou. Patrně se to přesně nepodařilo a ona čekala někde jinde a našli se až po chvíli. Ale bylo hrozné slyšet na ulici vulgární nadávky a urážky, kterými ji zahrnoval. No, určitě se nedíval na věci pod zorným úhlem věčnosti. To by se tak nerozčiloval, protože jsou mnohem závažnější věci v lidském životě, než si splést místo domluveného setkání. Bez pozvednutí mysli k Bohu budeme žít velmi pozemsky, živočišně, světsky. Nebudeme věci třídit podle důležitosti a budeme prosazovat sami sebe. Pozdvihněte svá srdce k Bohu. Bez toho nezískáme odstup, perspektivu. V epištole Pavlově v 1. kapitole to je
vyjádřeno velmi konkrétně. Zde nejde o to, že někdo je spíš pesimista a jiný zase optimista. Všichni máme pozvednout svá srdce k Bohu, vidět všechno z jiné perspektivy, z pohledu Božího vítězství nad hříchem, nad smrtí. I když se mi zde něco nedaří, když mi někdo ubližuje, moje vítězství je v Kristu. A to je vítězství, které už nikdo nemůže zvrátit, nikdo ho nemůže zrušit, už nelze prohrát. Moc zla, moc hříchu, moc smrti nebude triumfovat, protože Kristus zvítězil. Ano, ještě se peklo bouří, ještě se moc zla prosazuje na mnoha místech tohoto světa, ještě čelíme různým útokům na svůj fyzický život, na svůj duchovní život, ale takové zápasy prožívali i první křesťané a samozřejmě i sbor v Efezu. Apoštol prosí, aby jim Bůh dal ducha moudrosti a zjevení. Prosí, aby křesťané chválili Boha za všech okolností. Aby děkovali za duchovní požehnání v Kristu a zároveň, aby poznali, k jaké naději nás povolal a jak bohaté a slavné je naše dědictví v jeho svatém lidu. V našem textu není obsaženo, za co bychom měli prosit, spíše tam nacházíme, kam pozvednout svá srdce, svou mysl. Za co děkovat, za co chválit. A to přeje apoštol efeským křesťanům a také i nám, abychom byli otevřeni Božímu zjevení, poznání a viděli, jak slavné dědictví nám dal a jak veliký a mocný je náš Bůh. To souvisí s naším vnímáním Boha, když se věnujeme jen tomu, co vidíme zde na zemi, tak jsme přízemní. A náš obraz Boha může být docela malý. Můžeme si představovat Boha jako malého, nevýznamného bůžka, který pro lidský život nemá velký význam. Takový lokální bůžek, jakých se mnoho hemží v různých pohanských náboženstvích. Ale když se podíváte do našeho dnešního textu a pozvednete svá srdce k Pánu, potom můžete vidět obraz velkého, mocného Boha, který vydobil naše vykoupení skrze Krista. Vzkřísil ho z mrtvých a posadil na své pravici v nebesích, vysoko nad všechny vlády, mocnosti, síly i panstva, nad všechna jména, která jsou vzývána, jak v tomto věku, tak i v budoucím. Všechno podrobil pod jeho nohy a ustanovil jej svrchovanou hlavou církve, která je jeho tělem, plností toho, jenž přivádí k naplnění všechno, co jest. Milí přátelé, to je zcela jiný obraz. Náš Pán je na Boží pravici a je nadřazen všem vládám, mocnostem, silám i všem pandemiím a Bůh tomuto vítěznému Kristu podrobil všechno pod jeho nohy a ustanovil ho hlavou církve. Proto pozdvihněme svá srdce k Bohu, aby naše vnímání Boha bylo větší a povzbudivější, abychom také měli více radosti a naděje i pro nový rok, abychom měli více odvahy milovat druhé a sloužit. Je rozdíl vidět život jenom z té pozemské perspektivy nebo z perspektivy Božího království. A proto do nového roku vzhůru srdce máme je u Pána. Amen. Cestu v ruku máš, jdu s důvěrou.
když musím projít temným údolím, jdu s důvěrou. Vím, že zase postavíš mě pevně na své skále. Každý den novou milost z tvých dlaní smím si brát, jako strom ve tvém chrámu, v pevných střech tvé věrné lásky úkryt mám. Mou cestu v rukou máš, jdu s důvěrou, neselže láska tvá, jdu s důvěrou, ať se třeba hory zřídí do moře, jdu s důvěrou, ať i hvězdy padají a svět kolem se hroutí. Když cestu nevidím, jdu s důvěrou, vedeš mě slovem svým, jdu s důvěrou, i když musím projít temným údolím, jdu s důvěrou. Vím, že zase postavíš mě pevně na své skále. Každý den novou milost z tvých dlaní smím si brát, jako strom ve tvém chrámu, v pevných zdech tvé vlné lásky úkryt mám. Každý den novou milost z tvých dlaní smím si brát, jako strom ve tvém chrámu, v pevných zdech tvé věrné lásky úkryt mám. Bezpečný úkryt mám. Úkryt mám. Otče, můj drahý, svaté je jméno tvé, kéž je zjevná tvoje sláva na zemi. Otče, můj drahý, svaté je jméno tvé, kéž je zjevná tvoje sláva na zemi. Můj nejvyšší, buď vůle tvá na nebi, buď vůle tvá na zemi, buď vůle tvá v životě mém, Ježíši. Buď vůle tvá na nebi, buď vůle tvá na zemi, buď vůle tvá v životě mém, Ježíši, můj nejvyšší. Ježíš, o Ježíš, v jeho jménu je moc, kéž je zjevná jeho sláva na zemi. Ježíš, o Ježíš, v jeho jménu je moc, kéž je zjevná jeho sláva na zemi. Můj nejvyšší, buď vůle tvá na nebi, buď vůle tvá na
buď vůle tvá v životě mém, Ježíši, můj nejvyšší. Pojďme teď se modlit a v modlitbách budeme reagovat na to slyšené, lidské i na to Boží slovo, které mluvilo k našim srdcím. Bude prostor pro vaše privátní modlitby. Já pak tu chvílku ukončím. Trojediný Pane Bože, děkujeme ti za ten uplynulý rok 2020. Toužíme si postesknout, toužíme se zhluboka nadechnout, protože žijeme náročné časy. Pane, potřebujeme tvou orientaci. My to nějak cítíme, že stojíme na křižovatce a není jedno, jakým způsobem zreflektujeme to, co bylo, jakým způsobem vykročíme dál, podle jakých norem, podle jakých myšlenek, konceptů, podle jakého světla. Pane, prosíme tě, abys svítil svým světlem do našich životů. Prosíme, aby tvé slovo mluvilo k nám. Toužíme nebýt dezorientováni, ale reorientováni. Pane, toužíme být součástí ne deformace společnosti a vztahů mezilidských, ale reformace. Aby tvůj pokoj, tvé nádherné věci, které jsi stvořil a které máš připravené pro lidi, mohli vzít do svých životů, mohli je rozmnožovat, mohli je šířit a podávat dál. Pane, tak vkládáme do tvých rukou i tu budoucnost, o které ty všechno víš. Amen. Pojďme zpívat závěrečnou společnou píseň. Slyš, jaká překrásná píseň rozléhá se po nebi. Andělů to svaté sbory Pána Boha
ruce prostírá. Narodil se z čisté Panny, v městě Dávidově dnes. Smírce dávno zvěstovaný, prorok Boží král a kněz. Z nebe zvučí píseň míru, srdce skleslé slyš, jen slyš. Boží lásku měj před svíru, dar ten jeho uchop, již narodil se nám je dán. Boží syn, náš slitovník, zajásajte v světa strany, sláva Bohu vroucí dík. Tak jen pojďme jemu služme, v něm svou radost mějme jen. Než nám v jasné nebe stříší, plný vzejde slávy den, tam již běda hříchu prostí, nové počnem chválení. Sláva Bohu na výsosti, síla, moc i spásení. Přijmeme Boží požehnání. Ať vám Pán Bůh udělí svůj pokoj, radost, zdraví a bezpečí ve vašich dnech. Amen. Drazí přátelé, přeji vám hezkou požehnanou neděli a co jiného jako nasledanou nebo naviděnou v roce 2021. Požehnání s vámi zůstává. Požehnání s vámi zůstává. Na vašich cestách všechny vás chrání. Odebírá a sílí. Na vašich cestách
každý den příští